Domácí limonády, koláče, buchty, polévky i kvalitní káva. To je sortiment snad každého pražského bistra. A právě ta jsou v posledních letech v metropoli čím dál více populární. Mně přijde, že je to příjemný, že člověk přijde, hned si všechno koupí a má to čerstvý. Já mám ráda hlavně smoothie, ovocné šťávy a podobně a doma se nerada dělám, takže tady je to příjemnější. Mám rád bistra z toho důvodu, že tady je to čistý, je to příjemná obsluha. Bistra v Praze nabízí ověřený původ surovin a tradiční recepty, ale i neobvyklé prostředí. Třeba tady v Praze 2 v bistru Spižírna. Kromě originálních maleb na zdech tady na návštěvníky čeká i původní podlaha z roku 1902, kterou odkryla až loňská rekonstrukce. Naopak tady v Praze 1 v bistru v ulici U Radnice vsadili na moderní design. Bistra a kavárny teďka začínají spolupracovat hlavně s mladýma designerama a architektama, kteří ze světa přináší právě tady ten spíš čistý minimalistický styl, který je doprovázen celosvětově. Tak tím se to objevuje vlastně čím dál tím častěji i v Praze. A k takovému konceptu se letos uchýlil i pražský magistrát. V prostorách Nové radnice na Mariánském náměstí tak bylo slavnostně otevřeno zrekonstruované bistro. Provoz je zajištěn od 8 hodin od rána do 17 hodin do večera. Integrujeme mezi naše zaměstnance se zdravotním handicapem a nejenom ty. Nový trend se šíří už i do okrajových částí metropole. Například tady v pražských Klánovicích si lidé mohou pochutnávat od letošního března v bistru Jun. Tak dneska můžeme třeba nabídnout makový koláč se švestkami, pak děláme slané domácí kyše, ale kdyby měl někdo i větší hlad, tak jsme schopni nabídnout i třeba denní polévku. Jsme milovnice dobré kávy a dobrého jídla a velmi rádi tady tyhle ty bistra obcházíme v Praze a chybilo nám to tady na okraji Prahy. Vzhledem k tomu, že nikdo to tady zatím neotevřel, tak jsme se rozhodli, že to otevřeme sami. Výraz bistro vznikl z ruského slova bistro, neboli rychle. Poprvé byl ale použit v Paříži v roce 1815. Podle nejčastěji vyprávěné legendy přišli tehdy na konci napoleonských válek do Paříže ruští kozáci. Natálie Forsterová, Televize Praha.